Darinovi jste nakoukla letos v podstatě poprvé na takovou velkou seniorskou akci, tak jaká to byla zkušenost? Já musím říct, že to bylo nad mé očekávání, byla tam výborná atmosféra a určitě jsem ráda za takovou zkušenost a věřím tomu, že je to výborný i do budoucna, že bych chtěla zkusit ještě další mistrovství světa třeba nebo mistrovství Evropy. Já jsem se dočetla, že váš trenér Jan Kreník tak je opravdu velmi, velmi tvrdým koučem, tak je třeba právě ten tvrdý trénink, který vám pomohl ke zlepšení národních rekordů a vlastně vynikající výsledku na evropském šampionátu? Já upřímně bych neřekla, že s ním máme nějaký náročný tréninky, spíš já bych řekla, že tam jde o tu spolupráci, my s ním dobře vycházíme, umíme se domluvit, potřebuje odpočinek, tak se na tom domluvíme, ale za mě bych neřekla, že máme nějaký těžký trénink, je to ne. Vy jste původem z Ukrajiny, ale už se zde žijete dlouho, mluvíte perfektně, krásně česky, tak je nějaké třeba slovo, co vám trošku dělalo problémy v češtině, nebo nějaký jazykolam, nebo něco, co se takhle vybavíte? Žádný jazykolam nebo něco ne, spíš jsou ještě slova, které já doteď třeba neznám a třeba můj trenér občas používá takový ty slova, které si používali dřív. Jaké to byly? Jaké třeba například? Teď si to nevybavím, ale občas to na mě takhle používají a myslím si, že trošku i naschvál, že se ze mě takhle dělají srandu, ale mně se to vlastně i líbí. Moc děkuju a gratuluju za výsledky minulé sezóně.